tady. Pomalu. Tady je máme. Koukejte. Vážně uvidíte. Ale tam leží. Tamhle máte, tamhle leží. Potichu. Nevím, jestli mě slyšíte, ale jsou fakt nádherný. Vidíte ho? Kde je? Toto je jejich vůdce. Tady je syn. Konce. Tam je další. Tam je další. Ahoj. Ahoj. A tamhle tady. Tamhle vzadu máte mláďata i malý. Tady ještě běží, koukejte na ně. Jsou tady 3 kluci. 3 kluci tady jsou. No, 3 kluci jsou tam. To tady Diky, ten nepálí. A jo, ten pot vůbec není elektrický, když to tak vypadá. Takže já jsem to přemýšlel. Vidíte? Přemístuje tady. No, teďko co tu zase já obrátím. A teďko Jura Koda. Cože? Ahoj. To se natáčel. Neboj se. Neboj se. Tak se smetuj. Ne, takhle to nedělej. My jsme se viděli. Nemůžeš tam. Ano, a teď se přemýšlíme ke koni. Ještě jednou. Pojďte sem. Pojďte ke mně. Jsme tady zase pohromadě. Jako předtím. Já už nenatáčím. Proč ne? Mně se tu vyplo. Tak čekej, tak se tady združíme. Ne, to dám zpátky. No. Já mu možná potom pošlu to video. Já ti potom pošlu to video, ty si ho skopíruješ a vyndáš tam ten můj hlas, ten můj hlas dáš pryč. To je v pohodě. Nebo si to odhlasat. Jo. Tohle potom vystřihnu. Alebo Štěpa to vezme na zpátek. Počkej, ale my nejdeme tudy. Mohli bychom jít. Jdeme Novým Samechov. Tak my ještě se... A potom půjdeme s tím Samechovem. Tak a máš to vyřešené. Ale tohle se musíš zvyknout. YouTuberům se to taky hodně často stává. Víš, jak dlouho jim trvá natočit jedno video? A než ho sestříhají, to je třeba 5 hodin. To dělají i do rána. Nebo pořádně to nám připravit. Oni jsou už zkušený, že jo? Hodně zkušený. Aspoň celý den. Dokonce jsou tak zkušený, že to dělají z telefonu a foťáku prostě. To dávají na prostě to se stříhají na počítači, dají to prostě, stáhnou to na počítač a potom to se stříhají. To je hodně zkušený. A hlavně tam dělají okolo furt nějaký ty obrázky a takhle, to se dělá hodně dlouho, to máš jedno video na celý den. My to nebudeme mít tolik upravené až to Znám jednoho youtubera, který vytrhl youtubera tím, že furt vypínal elektriku v jeho pokoji. Takže dělal do 5 ráno jedno jediný video. Toto je vlčák. Toto je divný vlčák, nevím s čím ho porovnat. Jako... Pak je divný, otáčí se do kolečka. Ty blbec. Já musím běžet, protože já je tak nějak nestíhám. Chci si je pohledit. Já je fakt... Zbožňuješ? Jo. Já je fakt chci se na ně šáhnout. To je bomba. Ozvu se vám, až tam budu. My jsme vlastně měli taky koně. Takže já se vám ozvu, až tam... Já jsem tady